Tuhá bitva, tak jak ten zápas vypadal a co bylo rozhodující? Pro mě těžký to zhodnotit, protože já jsem od začátku hrál příšerně. Já jsem prohrával 6-1, ve druhém jsem prohrával dokonce 4-2 a 15-40 při svém servisu. A už jsem byl tak nějak smířený s tím, že ten zápas už nedohrál, už to nevyhrál. A potom pár balonkama jsem to otočil, on trošku znervózně začal dělat víc chyb. Ten druhý set jsem vyhrál nakonec 6-4, ve třetím setu jsem vedl 3-0, hrál jsem dobře a potom zase nesmyslně jsem začal dělat hrozně chyb. Zbytečně jsem si to zkomplikoval a nakonec jsem musel odvracet i 2 meč, byl za stavu 4-5. Ode mě to byl, z mé strany to byl špatný zápas, ale jsem rád, že aspoň jsem to ubojoval. No. Takové trochu z mrtvých stání, tak co se v tom druhém setu za stavu 4-2 stalo? Já nevím, já jsem hrál furt stejně, já jsem se snažil aspoň nějakým způsobem se dostat do hry, udržet trošku ten balon v kortu, protože do té doby jsem dělal hrozně chyb a on trošku znervozněl, začal chybovat a to mě tak nějak dostalo zpátky do hry. No. Takže nakonec vyhrá postup, to určitě potěší, zítra se ale hrajou 2 zápasy, pokud se nepletu, takže program bude náročný, tak jak budete dneska regenerovat a co bude důležité v těch zítřejších zápasech? V těch zítřejších zápasech musím totálně změnit hru, protože pokud s tím výkonem nemám absolutně šanci zítra vyhrát, ten soupeř zítra bude určitě kvalitnější a musím to celý prostě překopat, začít hrát tak, jako jsem hrál v pár těch gemech, to jsou třeba 2-4. To už trošku mělo nějakou úroveň, ale pokud předvedu ten výkon jako dneska, tak si myslím, že zítra nemůžu vyhrát. A jaký odpočinek zvolíte? Budu koukat večer na fotbal, dám si k tomu pivo.